studenti, tak dneska tady máme trošku gramatiky a to je tvar used to. Used to je vyjádření minulosti, která se dělá úplně někdy dřív a teď už to tak není. Je to takový to třeba podle téhle věty I used to play tennis. Hrával jsem tenis. Hrával jsem to dřív a teď už to nehraju. Jo? Nebo bych mohl třeba říct I used to drink beer. Pívával jsem pivo, ale teď už ho nepiju, teď mám radši stojovici. Jo? Takže I used to je nějaké vyjádření do minulosti, který se dělo pravidelně a už se neděje. To bylo hrozně zmatečný. Každopádně, teď už jsem úplně někde jinde a v minulosti jsem to dělal pravidelně. Takže ještě jednou, I used to play tennis, znamená hrával jsem tenis. Teď už třeba hraju fotbal nebo ping-pong. Jo? Takže vyjádření used to je pro minulý čas, když se něco dělo pravidelně dlouho v minulosti a teď už jsme úplně jinde. Jak se tvoří zápor? Je to úplně jednoduchý, já se tady hrávnu pro fixu. Určitě známe klasický tvar pro minulost. Didn't. Takže I didn't used to play football, tennis. Takže s tím didn't je to nehrával jsem. Nehrával jsem tenis. Jo? Takže pro zápor používáme klasický didn't, což známe z normální minulosti. Fajn, mějte se pěkně, čau.